But once more the Germans were to stand on the very threshold of victory and still fail. Právě sledujeme záběry z města, které byste ani nepoznali i přes obrovskou dominantu. Přesto však víme, kde se tento děj odehrával. Ano, bylo to zde. Město Stalingrad, dnes již Volgograd, byl nemilosrdný terč německého vůdce a proto se rozhodl společně s Italy, Rumuny, Chorvaty a Maďary město získat. Jak bitva dopadla, jak vlastně Hitler prohrál, to a mnohem více si řekneme v třetím díle naší série DSVK alias druhá světová válka v kostce. Jo, kdybyste se divili, že ty písničkám občas nesedí, tak je to z toho důvodu, že já už asi 3 nebo 4 roky hraju hru Hearts of Iron a mám ji strašně rád. Je to historická hra právě o druhé světové válce. Zde jsem se dozvěděl i spoustu věcí, jako třeba o arbitrážích a tak dále, protože to jsem dřív nevěděl. Takže se občas nedivte, protože prostě tenhle díl jsem chtěl věnovat Hearts of Iron. No. Začneme teda už s příběhem. Vše vypadalo na začátku slibně, město padalo a padalo a padalo. Prostě Sověti se furt stahovali a vlastně Hitler ani neměl nějaký strategický důvod město dobývat. Byla to jen osobní prestiž, protože to město bylo pojmenované po samotném vůdci Josefu Stalinovi. Tahle bitva je podle většiny historiků považována za úplně zbytečnou pro Němce, ale pro Sověty to byl zlomový okamžik. Město bránilo 400 000 sovětských původních obyvatel společně s Donským, jihozápadním a Stalingradským frontem. Měli jediný úkol – zvítězit a vyhnat Němce z Kavkazu. 21. srpna roku 1942 bitva začíná. Německo přichází s 300 000 vojáky a postup městem se jim daří. Německé Luftwaffe má neuvěřitelnou přesilu a kontrolu nad oblaky. Do pár týdnů už mají ve svých spárách celý Stalingrad, až na průmyslovou oblast za Volhou, kam se Sověti ukryli. Vypadá to, že rozhodující bitva je na svém konci a Němci mohou dobít zbytek Sovětského svazu. Sovětští vojáci se museli evakuovat přes řeku, ale museli rychle. Němci jim byli v patách. Vzkázali, že pokud do 24 hodin nepošlou posily, bitva bude prohraná. Sověti naštěstí udrželi břeh Volhy. Německá armáda několikrát ještě postoupí a v jednu chvíli ovládají 90% města. V této bitvě na sovětské straně bojovaly i ženy, které odstřelovaly německé Luftwaffe, a děti, které kopaly zákopy. Bitva se teď přesouvá do nejkrvavější fáze. Němci už jsou zoufalí, protože bojují o každý dům, každou ulici a dokonce o každé patro nebo byt. Jeden německý voják napsal toto. Právě jsme dobili kuchyň a obývák, ale ložnici a koupelnu stále drží Sověti. Já se spíš jenom divil, jak poznal, co je obývák, co je koupelna, že to musí být tak rozbombardovaný, že to ani nepozná člověk, ne? Tomuto stylu válčení se bude říkat Ratenkrieg, neboli, jak už název vypovídá, krysí válka. Tahle taktika byla o tom, že prostě jste byli zavřeni jako krysa někde v nějakém domě, baráku nebo takhle a odstřelovali jste ostatní, takže jednak bylo strašně moc obětí a jednak je to prostě, hele, použijte radši Blitzkrieg, jo. Blitzkrieg je lepší prostě. V bitvě často dochází k bizarním situacím, například Němci dobí a ztratí hlavní nádraží 7x za 6 hodin. Sověti posílají ze Sibiře další a další vojáky, ale jejich životnost je dokonce kratší než životnost brouka. Voják padne do dne, důstojníci do 3. 19. listopadu Sověti zahajují velkou ofenzívu, kdy přes Rumuny a Chorvaty obklíčí německou 6. armádu. Německo zde udělalo velkou chybu, především teda Hitler. Dají na křídla slabší jednotky, co se jim vymstí, a rázem je v obklíčení 200 až 300 000 vojáků. Aby toho nebylo málo, tak přijde ještě tuhá ruská zima, na kterou nejsou Němci připraveni. Paulus, který je v čele Němců v této bitvě, navrhuje shromáždit jednotky a stáhnout se na jihu a protlačit sovětské kordony a armádu osvobodit. Hitler však nápad zamítne. 2. února roku 1943 Sověti v rádiích slyší. Naše vojska před hodinou dokončila úplnou likvidaci německých fašistických vojsk obklíčených v oblasti Stalingradu. Ano, i přes příkaz Hitlera Paulus kapituluje a zachrání životy mnoha lidí.
Tato bitva si vyžádala 2 miliony obětí. V městě, kde na konci války žilo pouze 1500 lidí z původních 400 000. To dalo zabrat, ale ještě toho máme před sebou mnoho, tak si dejte něco dobrého, pokud nemáte slabý žaludek, i když toto video rozhodně není tak nechutné a nebo nehumální, ale takové video se také chystá, ale až úplně nakonec. Vraťme se zpět do roku 1942, přesněji do června/července. Itálie s Erwinem Rommelem musí ustupovat velké přesily spojenců na území Libye, ale pak přijde úžasná německá taktika. Ano, Blitzkrieg. Blitzkrieg je v Africe jako dělaný. Žádné hory, horší viditelnost kvůli písku a hlavně terén, který je pro tanky jako dělaný. Samozřejmě písek není úplně nejideálnější terén, ale je pořád lepší než třeba takový sníh. Erwin Rommel tedy zahájí velkou protiofenzívu, která se jim vyvede a teď jsou pouze 200 km od Káhiry a asi 300 km od Suezu. Zastaví se až zde u města El Alamein. Je to taková známá turistická destinace, když jako se podíváte do Egypta, kromě Káhiry a Alexandrie. No, každopádně vraťme se teda k příběhu. Rommel nedomyslel dvě věci. Za prvé, zásobovací fronta se rychle prodlužovala a tedy nestíhalo se zásobovat. A navíc, za druhé, Rommel se musí vrátit k Tobruku, kde nechal nedobytou kapsli. Afrika Korps dojde palivo a motorizovaná armáda asi moc bez paliva nepojede, takže se museli stáhnout až k Tobruku. Američané a Britové nechtěli zatím nějak pomoci Sovětskému svazu, protože nejdřív potřebovali se zbavit italských a francouzských kolonií. 8. listopadu roku 1942 začne mohutná operace USA, Británie a svobodné Francie s názvem Torch. A ne, tohle opravdu není video pro Minecraft nooby. 110 000 spojeneckých vojáků se vylodilo na pobřeží Maroka. Němci, Francouzi a Italové toto nečekali, protože se neměli odkud vylodit, kromě města Gibraltar. A toto vylodění rozhodlo o osudu Afriky. Afrika byla i hned dobyta. Spojenci pak zahájili operaci Husky s cílem dobytí Sicílie a postup do Itálie. To se jim povedlo, ale s velkýma ztrátama. Teď se ale podíváme, jak se daří Japonsku po invazi na Pearl Harbor. Vidíme, že Japonci slaví jeden úspěch za druhým. Napadli britskou Indii, francouzské kolonie, Malajsii, Filipíny, pobřeží Číny, mají na dosah ruky i Austrálii. Ovšem, tady v bitvě u Midwaye, která byla nejdůležitější bitva v Tichomoří, Japonsko utrpělo velké ztráty. Tato nejdůležitější bitva v Tichomoří rozhodla o vlastně osudu Japonska. A to je to, že od té doby Japonsko pouze a pouze ustupovalo. Protože Američané nejen, že vyhráli u Midwaye, ale ještě k tomu potopili 4 japonské letadlové lodě na úkor té jejich jedné jenom. Teď se vraťme do roku 1943, přesně o pár dnů dříve, než proběhla operace Husky, a to do Sovětského svazu. Sovětský svaz poslední 4 měsíce zatlačuje Němce a Němci si tedy zkusí poslední protiofenzívu. Tipnete si, která to je a kde byla? Dobře, řeknu vám tedy název. Název této operace je Citadela. Některým z vás, především hráčům World of Tanks, by to mělo říct hodně, ale fakt hodně. Dobře. Teď de facto to prozradím teda všem hráčům World of Tanks. A jestli to nepoznáš a hraješ World of Tanks, tak seš teda pěkný trapák. Byla to největší tanková bitva na světě. Účastnilo se jí neuvěřitelných 10 500 tanků, třeba 500 000 vojáků a 5000 letadel. Operaci s podobnými čísly jen tak nenajdete. Dobře, tak já vám to teda prozradím, už vás nebudu trápit, ale teda za trest dejte like a odběr, protože tím fakt podpoříte a dáte mi tím najevo, že chcete víc takovýchhle videí. Takže bitva nesla název Citadela, ano, ale ta bitva se jmenovala i podle toho místa bitva u Kursku. Tato velká a důležitá operace měla odrazit Sověty a obnovit tak německý postup. Místo toho ale Německo utrpělo daleko větší ztráty, než samo čekalo. V září stejného roku se spojenci v čele s legendárním britským generálem Montgomerym, pardon za výslovnost, je to prostě blbý příjmení, a legendárním americkým generálem Eisenhowerem vylodit na pevninské Itálii. Postup byl ze začátku rychlý, ale za Neapolí se zastavili.
Cílem byl rozpad Itálie a to se stalo. Německo, aby nepřišlo o spojence, zemi obsadilo spolu s vichistickou Francií a tudíž Hitler jednoduše přišel o své dva největší spojence. Nová italská sociální republika je německým protektorátem, něco jako Čechy a Morava. Přesouváme se asi do nejzajímavějšího roku války, rok 1944. Spoustu zvratů a rozhodně rok plný spour a konců nacistických zemí. Už ze začátku roku 1944 Sovětský svaz zahájil velkou ofenzívu, díky které se dostali například do Rumunska nebo Polska. Partizáni ve Francii a Jugoslávii vytvářejí tzv. Partizánské buňky. Partizáni ve Francii jsou dokonce zásobováni spojencema a tuší, že přijde něco velkého. Němci také něco tušili. Spojenci začali stavět na mořích umělé přístavy a různé radary. Němci shromáždili všechny jednotky u města Calais a čekali. Nikdo nevěří, že by se spojenci mohli dostat přes obávanou Atlantic Wall. Seconds, Yanks! Ano, ráno 6. června roku 1944 se objevilo u pobřeží Normandie 6,5 tisíce lodí s 1,5 milionem vojáků. Nad oblohou se objevilo 11 tisíc letadel z 13 zemí. V první vlně se objevilo asi 150 tisíc vojáků. Nikdo neví, jestli operace vyjde, ale jedno je jisté. Když to bude výhra, tak za cenu ohromný ztrát. Tato operace byla svěřena Eisenhowerovi. Operace nese název Overlord a cílem bylo pouze uskutečnit vylodění a otevřít novou frontu. Hodně lidí si myslí, že operace Overlord měla za cíl osvobodit Francii. Na Wikipedii sice říkají, že prý osvobodila Francii, ale není tomu tak. Většina lidí nečte vše a zde se píše, že k prolomení sloužila operace Cobra. A stejně, kdyby to bylo správně, což není, tak to pak nedává smysl. Operace skončila 30. srpna, ale to byla sotva osvobozena Paříž. Tak si to prosím nepleťte. Přímo dní D neboli 6. červnu se říkalo operace Neptun. Spojenci se vylodili na těchto plážích. Omaha, zde se vylodili především Američané, Juno Beach, zde se vylodili Kanaďané, Sword Beach, zde se vylodili Britové, Utah Beach, zde se vylodili Američané a Gold Beach, zde se vylodili Britové. Ovšem hrozilo, že Němci je zaženou zpět do moře, proto spojenci zhazovali za linie parašutisty, aby potrápili německé zásobování. Zároveň velkou zásluhu mají i francouzští partizáni, kteří se podíleli na likvidaci Německa zevnitř. Američané zahájili jediný úspěšný průlom v první vlně, a to dobytí města Cherbourg a obklíčení 21 000 vojáků. Proto přichází na scénu operace Cobra. Cílem bylo obklíčit Bretaň a získat tím strategický cíl. Těžké boje byly u města Avranches, kde bojovali o strategický most. Operace se nakonec dařila. Spojenci, aby ještě více zmátli Hitlera, tak zahájili tzv. Operaci Dragon, neboli vylodění se u města Marseille a Toulon. Cílem bylo prostě se vylodit z jihu a tudíž otevřít západní frontu ze dvou stran, aby Němci byli obklíčeni. Průlom se nedal zastavit. Byla jen otázka času, kdy se osvobodí celá Francie. Osvobozoval se jedno město za druhým. Rennes bylo osvobozeno 4. srpna, poté Le Mans 8. srpna, Nantes 15. srpna, Cannes 25. srpna a nakonec ve stejný den i Paříž. Problémy ale začínaly i přímo v Německu. 20. červenec vypadal pro Hitlera jako obyčejný den. Zasedal se svými kolegy ve Vlčím doupěti v bunkru, který se nachází asi zhruba 150 km od polského Bělostoku. Ale to, co má zažít, během následujících okamžiků ho má zabít.
Generál Olbrich, generál-major Treskov a plukovník Stauffenberg pod krycím jménem Operace Valkýra naplánovali operaci, která Hitlerovi přinese smrt. Po atentátu se vydali do Berlína a začali slavit a byli připraveni na převrat. Ale jakoby zázrakem Adolf Hitler atentát přežil a ihned začal popravovat. Mezi podezřelé byl ku příkladu i Erwin Rommel, ale o atentátu si řekneme něco více v posledním videu. Vraťme se na frontu. Němci ustupovali zemí a teď už každý věděl, až na Němce, že válka už nejde zvrátit. Do konce války ale zbývá jen mnoho času. Postup spojenců byl pomalý, Němci vytrvale zdorovali. A tak si museli některé země ještě počkat. Mezitím na východě tak Sověti postupují a vznikají i nové státy na těch vylehlých, jako například Rumunská republika místo fašistické a to samé Bulharsko, Řecko, Albánie a Jugoslávie. Co se týče Polska a Slovenska, tak tam je to trochu složitější. Na Slovensku se stalo povstání, ale Sověti to nestihli. Ale co se týče takzvaného Varšavského povstání v Polsku, tak tam Sověti ani nechtěli dorazit, protože povstání bylo vedeno demokratama. Více si řekneme ve čtvrtém videu. Jugoslávie, složená především z komunistů a četníků, se osvobozuje sama a proto ve čtvrtém videu bude hrát zásadní roli. Na konci roku po boku Sovětů osvobozují Bělehrad. Posouváme se do posledního půlroku / roku války. Hned ze začátku Sověti se spojenci zahájí velkou ofenzívu do Německa. U nás se taktéž bojuje. 25. března Sověti zahájí tzv. Bratislavsko-brněnskou operaci. Cíl operace vyplývá z názvu. Němci mají v rukou ale ještě jednu kartu. A to je naše československé opevnění. Proto při tzv. Ostravsko-opavské operaci Sověti bojovali od března do května. 16. dubna začne bitva o Berlín. Sověti neměli za cíl nás osvobodit, jim šlo jenom o Berlín. Proto ho také obklíčili, aby se k němu nedostali spojenci. Sice si to Stalin pojistil na Jaltě, ale i přesto spojencům moc nevěřili. Spojenci pak zahájili velkou ofenzívu, která zahrnovala osvobození Plzně, Chebu, Karlových Var nebo třeba Klatov. Spojenci by do Prahy dorazili dříve jak Sověti, ale domluvili se tak na Jaltě. Více si řekneme v dalším videu. Hitler 30. dubna spáchal se svojí ženou Evou Braunovou sebevraždu. 5. května roku 1945 v Praze vypuká povstání. Byly zneužity některá německá vozidla k obraně Prahy, protože zbytky německé armády projížděly z východu na západ Prahou. Němci definitivně složili zbraně 8. května roku 1945 a den na to Rudá armáda osvobodila Prahu. Ovšem, tady většina lidí si myslí, že končí druhá světová válka a ano, částečně byste měli pravdu, ale končí pouze v Evropě. V Pacifiku ještě Japonsko stále bojuje. Vypadá to, že válka bude trvat dalších 10 let. Proč? Boj o každý malý ostrůvek je neúnavný a hlavně vyčerpávající. Američanům tedy došlo, že kdyby bojovali o každý prťavý malý ostrůvek, tak budou ztráty obrovské a co teprve o japonské hlavní ostrovy? To půjdou ztráty do milionů a válka bude trvat dalších 10-20 let? Japonci stále věřili ve vítězství a především díky své víře a schopnému vůdci Hirohitu. Toho napadlo využívat taktiku kamikaze. Zkušení letci si sedli do letadla a měli záměrně nabourat do americké lodě nebo letadla. Letci tedy položili svůj život za svoji zem. USA musela jednat. Sověti v srpnu vtrhli do Mandžuska a Koreji, ale na hlavní japonský ostrov už se jim nechtělo. Pak přišla zbraň, která změnila svět od základu. V projektu Manhattan tým Roberta Jacoba Oppenheimera objevil zbraň, která svět bude strašit až do současnosti. Atomová bomba. Prezident Truman se rozhodl zbraň využít a poslat na Japonsko. 6. srpna bombardér Enola Gay zahazuje atomovou bombu Little Boy na japonskou metropoli Hirošimu. Vybuchne přímo nad městem a ihned v okruhu 1,6 km od výbuchu není nic. 70 000 lidí neboli 1/3 populace se okamžitě vypaří a další 1/3 zemře na ozáření nebo radiaci. To samé se děje v Nagasaki, jen o 3 dny později.
Japonsko je v šoku a z obavy, že mají spojenci další a ještě silnější ničivější zbraň, se proto rozhodnou 2. září roku 1945 kapitulovat. Tím definitivně končí konflikt, který má na svědomí 72 milionů vyhaslých životů, konflikt, který zasáhl přes 60 zemí, konflikt, kterého se zúčastnilo přes 100 milionů vojáků a konflikt, který sebral desítkám milionům lidí domov. Tento konflikt byl konečně u konce. Ovšem tato série zdaleka není u konce. V příštím videu se zaměříme na co by, kdyby a následky. V popisku máte pracovní list a hlasování o tom, která spojenecká operace byla podle vás klíčová. Já to nebudu zbytečně pokecávat, dejte like, odběr a zatím čau!